Moje první hororovka vůbec. Tak jdem na to. Hrajeme to přes den, samozřejmě. Kdy jindy můžeme hrát hororovky? Pane bože. Vždyť. 300 to stojí? A kolik já mám peněz? To jsou různé mapy. Stupid. Tak jo, nemocnici úplně nemám rád. Takže půjdem třeba na něco, co není tak hrozného. Něco lepšího? Night Cleaner. Ježte pusy. Read a story. Tak jo, jdeme na to. A story about a night cleaner who dared to clean the house after a party where a demon was summoned. Aha, takže já jsem ten idiot, co prostě se rozhodl, že uklidím dům po tom, co někdo vyvolal démona. Nesnáším hororovky, ale... Já fakt budu čistit? Tak to je dobrý. Jdeme čistit. Fuck you. Fuck you. To je celý. To není strašidelný, jako lek jsem se, ale... Můžu prosím tě čistit? Rozumíš tomu, že já jsem tady, abych to uklidil? Hele. Jako... První skáčem byl nic moc, teda co si budem. Jako lek jsem se, ale to bylo takový, víš... Nic moc. Jako 3 z 10. Jo. Jako mám mop, takže ho můžu majznout po hlavě mopem. O tom žádná. Takhle bych to udělal já, kdybych to musel jako... Proč? Protože se nebojíme, protože jsme velký kluci už. Proto se hejbem takhle opatrně. Tak jo. Nebudem začínat tamhle, začneme tady. Co to je? Můžu to přečíst? Aha, je to zaseklý. Aha, takže musím najít jiný způsob, jak se dovnitř dostat. Páň, to je velký barák. Ale tady něco. Hey yo, what the fuck? Vážně, když čistím zrovna... Pane bože, to co bylo za party tohle? Pořádný party. Není tady nic? Není tady nikdo? Ne, dobrý, takže jsme v klidu. Tohle zavřem, ať sem nic nepřijde. Ježíš, to si děláš srandu, že budu muset... Skin the trash. OK, dobrý. Tak jo, nebudu muset až tam. To je dobře. Take, OK. Protože jsme zavřený, nám se nic nemůže stát. Pane bože, to cítím až sem. To jako... Na takovou party úplně nechci být pozvaný. To asi úplně to nebude můj štýl. Tak jo, papírky máme hotovo, jde multidát, bo... Ale už to mizí. Bože, jak to mlaska. To je krásná čistá koupelna. Nemůžu vypnout a zapnout, dobře. To je dobrý, pohoda. Zatím máme čilec. Living room. Ledničku necháš otevřenou, vážně? V dnešní... Já už tu uklízím. Už to je obsazený tenhle dům. Táhni někam, more. Necháš mě už? Tak jdem. Já. Fuj. To je bordelář, tohleto jsem ještě ani nevěděl. Jako já jsem trochu bordelář, to si budem, ale tohle je extrém. Ale zatím nám to jde? Kristo. Ne, mám mop. Dobrý. Ty jsi otevřel Ne, já jsem ho nechal otevřenou. Jsem si říkal, ty kráso. Jdeme dál, musíme to uklidit. Nevypadá, že by se úplně moc vyspal, co?
Pardon, já jsem trochu ještě nachcipanej. Vymopujem to tady, vymopujem to tady. Hezky, hezky, hezky. Bože, kolik toho tady je. Dobrý. Kousíček máme. Ne, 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 ne. OK, tyhle ty dveře jsou mi trochu sas. Jestli se otevřeš, zrovna když sbírám odpadky, tak tě sejmu. Nemám to rád. Nemám rád tu dlouhou chodbu tady. Nemám to prostě rád. Nemám to prostě rád. Budeš můj kamarád. Budeš plavat. Tyjo, to byla ta plechovka od Coca-Coly. Ty a trochu alkoholu? Jako to jste se tak vzdělali z ty Coca-Coly? Ne, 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 prosím, prosím. Dobře. Jak máš čínu, když máš hlad, ještě takhle kručí v bříši, člověče. Člověče. Jako dělám, že nemám strach, ale trochu se bojím. Abych řekl pravdu. Ale tohle dům prostě nikdo jiný uklízet nebude, že jo? Business je business, prachy nějak vydělat musím. Mám 7 dětí, 3 hypotéky. A 1 stán. OK, super, už jenom tohle. Doufám, že to není krev. Je to pryč. Easy business. Easy business. Na, jdi do prdele, na. Vážně? Co se zmáčknul? Co jsem zmáčknul? Kve. OK. OK. Pane bože. Jdem si zpívat. Ten dům musím uklidit. Závisí na tom moje 3 hypotéky. Jdeme. Tak jo, už poslední. Fakt hodně Coca-Coly jste vypili? No tak to se nedivím. Tak to se teda nedivím, že se dostali srajdu. Tak jo. Ne. Mám op. Nebojím se použít. Dobrý. Ne, chci mop. Máme klíč. Takhle z rohu to uklidíme. To bude nejbezpečnější. To je olej? Frek. Mám mop. Jasný. Nevstupovat, nic neslyšíme, my uklízíme. Proč démoni by zaotočili? Hele. Tak jo, tak asi ne k tomu. Jdeme dál. Zkusíme jinou místnost. Fuj, tak to je hegeš. Zavíráme. Ale klíč máme další, OK? Pojď, to je přepracované, co je tady napsáno? Nic, ani nepřečtu. What up? I'm Jared, I'm 19, and I never fucking learned how to read. To ani nejde přečíst. Co to bylo? Pane bože, běží mráz po zádech. Tohle není normální. Budem potichu. Aby nás neslyšel. Možná nás nechá na pokoji. Když nás neuslyší, že jsme vůbec tady. Nechá nás bejt. V klidu, na něj se job.
Pomajznu tím mopem, ty vole, ti říkám. Hele. Dobrý. Dobrý. Ty zmrtko! Já ti dám mě takhle vylekat, vole. Já ti dám. Ukaž se ještě jednou. Hej! Vstaneš, more. Pojď sem. Otevřen dveře. Tak nebudeme otevírat, tak nebudeme otevírat. Hello there. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem, jsem řekl. Pojď sem. Pojď sem. Keyboard? V ložnici? Vážně? Ale jako každý se svýma věcma, že jo? Ale jako koberec by se tu šiknul. Koberec bych tady dal. Tady takhle uprostřed, by mohl být nějaký hezký koberec. A trochu víc nábytku, máš strašně prázdně ty stěny, ty, to bydlíš sám? V tak velkém baráku? K čemu ti je tolik prostoru, člověče? No, ale jsi fakt voda. Vypni to rádio. Je půlnoc. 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 Ty svině. Klid. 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 Kde je koš? Tady. Infarkt dostanu. Infarkt. Prostě to. Nebojím se tě. Nebojím se tě. Mám mop. A nebojím se. Nebojím se. Jasný? Potřebujeme toho a půjdeme do píče. Poslední job. Náš poslední job. Náš poslední job. Poslední job. A ba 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 ba. Ba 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 ba ba. Ba ba ba, uklizeno. Co mi chybí? Bathroom? Teď to už jsem uklidil. Ne. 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 To si děláš srandu, Kristově rány. Kdo tady byl krev? Ježiš, to je bordel. Ne. Ty svině, tady máš, vole, ti říkám, ne. Uklizej, jako život, uklizej. Thank you, but I need your soul. Ne. Ne. Ne, tady máš, vole, mopem, ty hajzle. Otevři. Fuck you. Fuck you. Uklizeno, polib mi. Polib mi, polib mi a polib mi. Ne. Ah! Ty zmetku jeden, vole, tady máš. Jdeme pryč. Jdeme pryč. Teď jsem to uklidil, vážně? Ne. Ne. Naser si. Naser si. Naser si. Naser si. Naser si. Já ti dám, mě už nevylekáš, když Satan je za mnou. Naser si. Naser si i ty, i ten tvůj dům. Oh, díky bohu. Díky bohu. To jsem se ani nedíval, já jsem koukal doma na zem. Díky bohu. Pane bože, děkuju. Konec. Konec.